Formou písemnou je na Facebooku, pojďme se na ní podívat v dnešním mimořádně prodlouženém Hyde Parku. Lukáš Gliniarčík se ptá, jak je podle vás možné, že se v médiích o Bin Ládenovi mluvilo jako o strůjci útoku z 11. září, ale oficiálně byl hledaný pouze za útoky v Africe v roce 98. To jsou ty stránky FBI. Jaké je proto vysvětlení, pane Kolere, paní Makariusová? Teroristi. A je to nějakým způsobem důležité? To je otázka, je to skutečně pravda, že to tak je. Zatykač na Usámu Bin Ládina, který je tedy na webových stránkách k dispozici, skutečně hovoří, že je hledaný a stíhaný právě pouze za tyto útoky, ale je pravda, že přesně jak byste na začátku, je tam ten dovětek a pro celou další řadu teroristických útoků. Teď je otázka, do jaké míry tedy máme chápat to celou řadu teroristických útoků. Nicméně ten útok z roku 98 byl skutečně velmi pečlivě potom vyšetřen, protože jeden sebevražedný atentátník, zní to paradoxně, ale ten útok přežil. A byla to shoda okolností a na základě jeho vyšetřování on vlastně podal veškeré důkazy o tom, jak došlo k tomu útoku, že zatím skutečně stál Usáma bin Ládin a že ta buněčná struktura, která tam vznikla ve východní Africe a která spáchala ten teroristický útok, byla vytvořena právě v době působnosti Usámy bin Ládina v Súdánu na začátku, první polovině 90. let. Takže si Spojené státy nejsou tak úplně jistý tím zářím? Jím to úplně nechci říct. Každopádně, no, skoro to tak vypadá. Tak jak jsem to řekla, může to z toho vyznít. Každopádně je pravdou, že Usáma bin Ládin se přímo osobně k těm útokům z 11. září nedoznal a nebyl žádný sebevražený atentátník, který by ten útok přežil. Takže tam ty podmínky jsou trošku odlišné, nicméně větička všechny další teroristické útoky, které Al-Kaida spáchala, je víceméně z mého pohledu dostačující a může to samozřejmě spadat i na další teroristické útoky, které se staly po té Africe ze srpna 98. Jak to vidí pan Kuler, stejně? No, je to určitá nejistota amerického právního systému? Já bych řekl, že ani ne tak nejistota jako rigidita. Oni prostě pokud nemají 100% dokázanou účast a myslí si to třeba na 90%, tak stále ještě neříkají ano, je to 100% ten zločinec a proto řekněme se vyjadřují méně agresivně a méně přesně z hlediska toho zatýkače. A pro pana